Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammera z našeho Let's Play za lesní elfy. A co nás čeká? Já jsem si říkal, že bychom si tady mohli něco spravovat, trošku diplomacie si zahrát, možná stavět nějaký věci, přemýšlet, co postavíme, tak 10 minut, 20 minut, pak udělat nějaký smlouvy, koukat se chvilku po mapě, a nebo si zabojovat s bestiem. Jo, čeká nás bitva. To je nějaký srdíčko. Dobré, to je dobré. To je hezké. Tak, čeká nás útok. Nemají náhodou oni nějakou nepřátelské armády, pokud tam někdo zastaví, nebudou si zájem bitvy nedostupné. Tak. Počkej, možná to vezmeme takhle a přímo, aby byli naproti sobě. A těžko říct, jak to ta hra jako vezme. On určitě uteče, no. já to vidím, on zdrhne ten parchan, to je mi naprosto jasný. Je škoda, že není na stezce, že by nemohl zdrhnout. Jaký má tu armádu, to si můžeme prohlídnout, když se to bude nahrávat. Ale on nezdrhnul, no to je... To je zajímavé. Praporce, komu dáme praporec? Co dělá praporec? Pasivní schopnost praporec věčné královny. Odolnost vůči magii. A to mi přijde, že to je taková věc, kterou by měla mít věčná stráž třeba. Jako ty elfové, ta elfí garda. Tak. No. Jak vypadá mapa? Jak vypadá mapa vůbec? Já, my máme lesy tady. Jo, jenže on na nás bude útočit, že jo? Oni jsou to bestie, takže on na nás bude útočit. To je zajímavé. My bychom mohli začít tady v lesích. Tady se střetnout, protože naše armáda půjde ještě z téhle strany. Hlavně musíme jako první sejmout Cigora a tu jejich jízdu nějak. A uvidíme, jak si naši synové lesa devatero pařezů a stromovec... Stromovec? Je pojmenovaný? Nevím, jdeme na to. já v tom mám už takový bordel v těch pojmenováních, že docela vážně přemýšlím o tom, že to do příště už prostě zruším kompletně. Akorát to vždycky dělá chaos zbytečnej. Já na to stejně v bitvách zapomínám, že tam jsou nějaký pojmenované jednotky. Takže má docela dost pěchoty, no. On má 8 regimentů pěchoty. Má gory. 8 regimentů gorů, 4 se štítem a 4 bez. Jenom dva střelecký regimenty, což je super. 4 jízdní v podstatě, katapult jeden a 4 ty splozence. Musíme si dávat bacha na tu smečku Razorgorů. Tak to rozestavíme. V čele samozřejmě driády. Uděláme 4 a... jenom 5. Zkusíme štěstí. Snad to bude větší. O! Oh. Ne, zůstalo to na 5. Ach jo. Hele, lepší, když to zůstane na 5, než kdyby to skončilo. Tak. No, teď si říkám, ty bláho, jestli náhodou... Jasně, začít v lese, ale tím pádem by to měli naši spojenci dál. Tady máme taky takový lesíček. Takže to necháme takhle. Hiding and wait. No teď otázka zase na druhou stranu, kam se střelcem a někam. Co takhle jízda? Jízda. Schová se semhle, to by bylo ideální. Tak, méně zkušené driády půjdou do čela. Durtova tělesná stráž, stráže kořenů, stromáci, dřeváci a požíračky dřevorubců. A samozřejmě tam by mohli jít jako
i zkušení, že jo? Aby drželi co nejdéle, ale zase já o ně úplně nechci přijít. Takže ty dáme takhle. Střed bude zajišťovat věčná stráž, tedy Elfí garda. To jsem ještě neviděl, se na ně podíváme. A jo, a je banda Legolasů. Banda Legolasů s kopím, ale je fakt, že by to chtělo ty štíty k ním. To by pak vypadaly o dost líp. No a pak paní jezera to vezmou takhle na bok. A hypnobylinky, to je šílený název, to vezmou takhle na bok. Typuješ se s našima střelcema. Vy se můžete skrýt v lese, nemůžete se skrýt, můžete se skrýt v lese. To jo, ale bude to k ničemu. Možná to k ničemu bude, možná ne. Bych možná vzal spíš... Nebudem to rozdělovat. My totiž... Já to totiž udělám asi jednoduše. My je zasypeme v obrovským množstvím šípů hnedka od začátku. Hned co to půjde. Ty půjdeš tady. A vás si asi označím, pánové, všechny. Tak. Budete jednička. Za každurtu bude tady se stráží. Oni jsou tak mírně nalevo, že jo? Nebo větší ten boj mají tady. To pravý křídlo zvládneme. Dobrý, zahájíme bitku. Teď bude sranda, oni se otočí a půjdou na ty naše posily, ne? Ale co je to tady? Jaký shooter. Jaký kouzelný šutr. Ready to hunt? Jdeme lovit, pánové, jdeme lovit. Koho tady máme? Dodana. Se lučišník. Elfí posily. OK. We stand ready. Patočte se! Palte! Palte! Tak, vezmeme našeho střelce. Akorát by bylo to docela dobrý, kdyby se tady borec posunul. Vyčkej, posuň se, ty vole. A, protože, jak si... Aha, on se to zrušilo, to kouzlo. To je dobrý. To je naprd ty kouzla tady úplně fakt, ale... Tak, na ně, jdeme. Střelci, sta... Hele, trošku organizace, pánové, tady, trošku organizace. Tak, tady na nás útočí, to znamená, my na ně zautočíme. Když se někdy trefíme na někoho, tady. Tak, ne, jasně, dobře. Tak, durtu. A... Tady. Palte furt. Hoši, palte. Nesmíte přestávat pálit. To jako není dobré.
Co tady? Tady se bojuje, to je super. Možná bychom se mohli už přestat tady bojovat a driády by to mohly vzít. Tak. Výborně, tady se to bojuje. Tady. Nečkej, tady je někde záděj. Tak, výborně. A. Ty lesy jsou fajn, ale jsou úplně na hovno. Protože vůbec nevidím, co se kde děje. Kde máme durta? Durtu. Střelci to tady schytali od někoho, nevím od koho teda. Ale to je dobrý. Durtu, kde seš? Hele, ukáž jim Durtu zače toho. Zpět, driády. Driády, ústup. Durtu dopředu a elfí garda dopředu. Driády tady zdrhají trošku. Kde máme tu naše? Tady máme jízdu. Jízda, podpořte tady. Střelci, podpořte tady. Ježíš, tyhle střelci to tady dostávají strašně na kokos. Stromáci, kdo to tam stojí a kouká? Devatero pařezů stojí a kouká. Musíme skonzolidovat síly trošku. Tak, Durtu, vrni se na to jejich hrdinu. Protože to není hezký už. Jo, oni se tady zastavili samozřejmě, proč ne? Proč ne? Ne, stromáci, zpátky. Stromovci. Otočte sem. Durto sejmul toho hrdinu, to je paráda. Až na tu pěchotu docela v pohodě, ta pěchota je slabá fakt tady. Ty střelci zastávají samozřejmě nejvíc práce. To je brutálně kosej. Jsou hrozný masakry. U těch bestií samozřejmě taky to, že oni se nevzdávají nikdy, že jo. Nebo nikdy nevzdávají, no jako oni se vzdávají, ale z plozenci chaosu se nevzdávají. Což... Docela paní jezera to schytali teda neskutečně moc. Hele, nestřílite vy mi na Durta. Ale, co, počkej, nemáš ti náhodou rychlost? Zbroj, já jsem ti to vlastně nedal, co? Tak zkusíme tohle, hele. Schválně. Jak se z toho raduje. Já se zasekl ve stromě teda, ale raduje se z toho. Dobrý. Se mi líbí. Dodan ztratil dva muže, chudáci, tyjo. To je na prd, vole. Celá armáda přežije, dva zemřou. Krásný peníze. Úroveň. A krásný peníze ještě jednou, 1500, ale vzhledem k tomu, že máme jenom plus 1800, tak já to budu muset přijmout. Nepřítel zabit v bitvě, výborně. A ještě jednou, že máme, ještě jsme v dosahu, tak to je krásný, to už je automatika. Durtova tělesná stráž to schytala. Do prkínka. No. 75
Ale oni se nikam... Zabijem je. Nebudu pokoušet zase naše frakce tady. Kterým se to nelíbí tohle samozřejmě. No, to jsme teda jako úplně nevychytali. Já budu muset jít do Threloku. Teďka. S tím se vrátím asi... Už se nemůžeš jebat, co? Se vrátíme do paláce pak. No a teď jdeme stavit. A co jdeme stavit? Tady v hodovních síních. Já bych asi možná potřeboval postavit tohle. Případně tohle je taky zajímavý. To mi přidá peníze. Kolik mi to přidá? 200 mi to přidá. To je krásný. To je hezký, hele. To je hezký. Co tady? Tady můžeme stavět tohle. A co já jsem to tady vlastně, že chtěl stavět? Něco takovýhleho, co? Kovárnu lesních elfů. Kouzlopěvce. Úroveň hrdiny při naverbování umožňuje verbovat. Ha. A v Tau Estu taky tohle. Musíme tohle. To je takový základ asi tohle, takže to musíme, to je jasný. A zřejmě asi jedno z tohohle. Tohle nám umožní, jak je to? Tady máme jízdu, tady máme divoký jezdce se štíty, věčnou stráž. Jak si ta vedla ta věčná stráž? To trošku elfí garda, věčná stráž. Já jsem se nekoukal na to, na počty zabitých. To je chyba. Víte, to já na to stejně zapomínám, na tyhle věci. Případně tohle by se ještě hodilo. Náklady na stavbu minus 5% pro všechny budovy, celá frakce, to by se hodně hodilo tohle. To je Deliandra, což je tohle. Tam bychom mohli přesunout do Dana. By jsme ušetřili nějaký prachy totiž taky, víte co? Zkušenosti pro jednotky, lesní duchy, letecké stvůry, náklady na verbování jednotek a rychlost výzkumu plus 10%. Odemkneme tohle. Co já jsem tady když tak ještě chtěl stavět? Jestřáby. Nestavil já je už někde náhodou takhle. Nestavil, že? Tady nejsou. Jsou. My jsme postavili Kurnův chrám. To je dilema, ale my brzo někoho pojmeme do frakce. Do konfederace tady s těma vztahama, jak to máme. Takže těch hlavních měst asi bude více než dost. Takže ono to je ve výsledku tak nějak úplně jedno. Takže dáme tohle, co bude hodit do budoucna. A schopnosti. Síla zbraní, armáda, šlechtice, jo, to je jasný, to by chtělo. Zbroj, armáda, šlechtice. Ne. Překlik jsem se. Dá se to tady nahradit šlechtice? Boha, to ne. To jako... To se nedá zrušit. Fuck. Dá se to zrušit. Takhle. Zbroj, obranu potřebujeme zvednout. Počkej, on má dva body? Ne, otiody má, jasně. Otiody. Co pak máš otiody? Bystrozrák, špech, jasně, to jsme rychlost 10, střelivo plus 10%. Ježiš, škoda, že on nepodporuje tu svoji, ty ostatní střelce. Zranění způsobené střelbou dáme. Můžeme ti něco dát, tady nic nemáme, základní zbroj, to nepotřebuješ víceméně, tady nic nemáme, haleme se, tak jo, dobrý, konec, jak se budou vyvíjet naše vztahy? Carcassonne, co budeme hrát Carcassonne? Dohoda o neutočení, platby 200, to beru, a to neutočit nehodlám.
Já na tebe útočit nehodlám, takže to beru. Jak jsme na tom se vztahy? 80... Co ti? Co lesní elfové? Nechcete... Konfederaci? Zatím ne? S kým oni vším válčej, ty bláho? Počkej, my s kým válčíme teďka vůbec? Sitral? Kde je Sitral? Jo, my jsme se vlastně... Jo, už to vidím. Anmir. Jaký máme vztah s Anmirem? Lepší. Přijmete naši obchodní dohodu? Nepřijmu. Hele, co... Co kdybychom vám 300 minimálně? Aha. Ne, to je zbytečný. Že bychom jí jakoby uzavřeli tu obchodní dohodu a dali jim v podstatě jako dvě kola zdarma, nebo dva ty obchodní cykly zdarma, když to nechtějí přijmout, ale evidentně ne, asi ne, to nemá cenu. A s nikým ostatním obchodovat nemůžeme, co Tirsit, jak jsme na tom, heleme se, tady jsme na tom docela dobře, ale předpokládám teda, že konfederace až od stovky toho vztahu, my máme 66 na 88. Dobrý. Tak jo. To by asi bylo vše. Z diplomacie. Tam se to zlepšuje. Ty půjdeš se usídlit. Začalo nám sněžit mírně. Vy se běžte taky usídlit. Ať tady udržujeme krapet. Sem bychom se taky měli podívat. Asi tam přesuneme za chvilku armádu, ať tam udržujeme vztahy. Peníze nemáme, takže odklikneme další kolo. A Tirsit, co pak chtějí? Oni chtějí do války, ne. Jasně, přidat se do války proti Paravonu. To je docela blbej nápad, ale... Vztahy Tirsitu vůči tomu, no. Ale naše vztahy s Tirsitem jsou jaký? Minus 6. My jsme s nima porušili ty dohody. To je ovšem taková věc, která... která může mít zajímavý následky, protože samozřejmě tohle z toho všechno jsou frakce jakoby jedné rasy. A to, že vyhlásíme válku jedním, může samozřejmě znamenat vyhlášení nebo zhoršení vztahu s ostatníma, což já úplně nepotřebuju. Hlavně mě štve, že tady vůbec nevidím, teďka si nemůžu kliknout, s kým oni mají spojence. Ten Paravon. No. Jenže zase, když to odmítneme. Počkej, když to odmítneme, tak se nic moc nestane, ne? V tomhle s tom. Nebo stane? Zhorší se nám to. Fyzická odolnost. Co dělá fyzická odolnost? Zranění způsobené nemagickými útoky se snižuje o danou hodnotu. Spíš zvyšuje, ne? Plus... ne. Nepotřebuji tady mít chaos. Když to je 12%. Úplně se nám to nezhoršilo. Zajímavé. To mě vůbec nevadí, hele. Jak je tady? 74. Tady se to zlepšuje trochu, tak tam možná... Počkej, když dáme... Když dáme normální, tak on tam dojede, to je krásný. Má schopnost. Teď otázka, co z něho udělat, jestli teda hledače nepřátel a udělat z něho bojovníka jakoby na blízko, anebo Kurnův šíp a zase z něho udělat střelce, hrdinu. Ale to jsme minule myslím, že řešili a já jsem z něho chtěl udělat
toho bojovníka... Bojovníka na blízko, že jo? Tak. Tady by se měl zlepšovat ten, tady by se měl zlepšovat poslušnost. Věkovitej dup je v klidu. Peníze nemáme. Můžeme odklikávat. Lesní elfové. Co pak chcete? Přidat se do války proti Anmiru. S Anmirem já nemám nějaký dobrý vztahy, že? Hlavně mě trošku naštval, že mi to zabral. No, to byl to, to byl Kavarok vlastně. Ale Anmir, na toho jsem se taky brousil zuby. A s tím jsme ve válce už byli s Anmirem. Aha. Čekej. Jo, já si myslím, že bychom do nich mohli jít. Já bych teda možná... Jo, ten, ne, my nejsme s Kavarokem, my jsme asi je furt pletu, ten Kavarok a ten Citral. Dobře, s Anmirem bychom mohli jít do války. S Anmirem bychom mohli... Ow. Oh. To si dělá prdel, ne? To si dělá hodně velkou prdel teda ze mě. Orione, to mi nemůžeš říct. Bacha, vole, útočí na tebe. Orione, Orione, ty jsi taky dobrák. Už má zase bod schopnosti, ty krásu, to není možný, jak on to bere, kde on to bere všechno. Máme si lepší obranu. Jo, on tady vylepšuje ty střelce. OK. Tak zraní střelbou. Dobrý. Tak. Teď si na nás zautoč, Parchante. Já si tady seberu síně Aneret. A... Aha. A nebo on mi zautočí na Threlok. To je taky možný. Threlok ale tam by měla být slušná posádka. Tam je solidní posádka. Tam je to fajn. Nic jinak dovolit nemůžeme. Co diplomacie? Co diplomacie? Tirsith, tam se to zlepšuje. Až na ten paravon, kde se to trošku zlepšuje, tak je to fajn, všude s ostatníma. Se to zlepšuje, všude ty vztahy, tady nic. S těma elfama to ale je takový všelijaký. Kde je Atilvith? Kde je Atilvith? To je někde tady. Který frakce já potřebuji si nějakým způsobem naklonit? Hledně ten Karavok. Kavarok. Tady. Ten je první, co se síly týče. No, to bude zajímavý teda. Jsme druzí. Koho ještě? Já potřebuji ten Kavarok. Tohle to mě tady štve, tohle ty dvě provincie, nebo tři provincie. Bych potřeboval získat. Kromě tohodle a tohodle ještě teda. Tak jak na vás, Oši? Zlepšujou se vztahy. Můžem dát nějaké... Ne, nemám peníze žádný, tyhle. To je naprd. Ne, počkáme na zlepšení ještě víc, protože oni se zlepšujou. Takže počkáme ještě na zlepšení a pak by měli dát nějaký dohody. Takže to počkáme, uvidíme, jak se to tady vyvrbí. Ten se stáhl, udělali jsme bu. Evidentně se zalekl. To je dobře. Dobře, mám tady ta posádka, není nic moc teda. A. My asi přesuneme, dodana přesuneme. A zkusíme udělat léčku, on se přesunul do síní, Aneteth. A bude zajímavá bitva, jestli na to budeme útočit. To je zajímavá bitva, a zatím dáme přepadení, mohli bychom dát nájezd teda. Ujít a zkusit ho vyprovokovat. Tak. Jo, to by bylo vše. Stavit nic nebudeme, teďka šetříme trošku peníze, protože jsme ve válce. A za chvilku se určitě objeví bestie.
A co chce Pavaron? Nebo Paravon teda. Co chce... A, ukončili dohodu o neutočení. OK, to není hezké od nich. To teda od nich vůbec není hezké. No, tady se situace nějakým způsobem nezměnila. Ty to budeš mít lepší takhle, že jo? Samozřejmě. Tak a to ještě počkáme. A pak se zlepšuje a pak to, pak tady uděláme nájezd a necháme tady ještě se přiblížíme s Dodanem, aby doplnil armádu. Podíváme se na Kavarok, jestli už náhodou ne, nechtěj. Dobrý, odklikujeme zase kolo, to jde rychle. A Tylvith, tak ještě, že jsem s ním ani nic nechtěl dělat. Náklady na verbování jednotek 4 kola, to mě vůbec netrápí. To je pro driády. Plus 6 útok, to je dobrý. Tebe už... Výborně. Takhle. Kolik? 392. A takhle. Výborně. Teď vše. Vidíme. Co Threloku? Můžeme upgradeovat. Ještě posádku. Nebudem dělat teďka. Tal Est. Teďka nic. Dobrý. Vyvinuli jsme novou technologii. Můžeme si vybrat další. Další je šance, že vypadne kouzelný předmět. Jo. Tak. A... Že bychom teďka jako tak nějak nájezdovali. Můžeme dát skrytý tábor? Ne, jenom táborový postavení. Můžu ještě další nájezd dát asi. Jo, on má vitalitu v bitvě udýchanou. Počkej, to zase není úplně ideální. To zase úplně ideální není na druhou stranu. Aby všichni byli úplně zadýchaný. 166 zase není tak úžasných, tak to necháme takhle. Odklikneme to. Příjmy ze všech budov 10%, růst všechny provincie. 10% nebude moc, dáme tohle. A kolik nám zbývá kol? 2. Aha. On tam má hradby, co? Nemá tam hradby. Nemá tam hradby, to znamená příští 17 a tady jich máš kolik, chlapče, tady jich máš nějakých 12, no, to je 29. 29 proti 27, no, má převahu, chlapec. On má hodně těch střelců, to bude blbej útok, to se mi nelíbí tohle. To ne, to bude muset vymyslet jinak, ale. To si vemte, že má 1, 2, 3 střelecký regimenty pěchotní. 7 regimentů, takže 10 regimentů střeleckých pěchotních. 3 jízdní a 2 jízdní, 5 jízdních a 10, to ne, to by byl hrozný masakr, to by nás dostali. My musíme nějakým způsobem vylákat anebo donutit k něčemu, nějaký chybě. Takhle nemůžeme. To budeme muset vymyslet příště, ale já vám zatím děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Ze hry, počkej, postavím, prosím. A, vole. Proč to nemůžu? Hej, A.
A. Ne, teď jsem to odblokoval. On tam nemůže? On tam nemůže, on tam nemůže. Vybereš lištice, kterého si dosadí do úřadu a on tam nemůže. To je dobrý, no nic, hele, na to se podíváme příště. Tak ještě jednou díky a čau.